Chceš vidět Českomat, ale? Chceš vidět pravý Českomat, ale, kurva? Já ti ukážu Českomat, ale, jo. Rapčaně! Víš? A tohle bude... A běž víc pod světlo. Tohle bude si moje buda. Tak pro všechny pankáče, kterých je tady dneska asi hodně. Víte v návře, nějaký pankáči tam, jeden, dva, tři, čtyři, a dál nevidí, tak jde. Pan Sede! Thank you.